Tak ahoj, milá Olinko. K dnešnímu narozeninám jsem tvojím musela přijít na balkon, abych ti natočila nějaký to trochu krajinu. Přeju ti hodně štěstí, hodně lásky, hodně zdraví, hodně dlouhá léta ještě, hodně narozenin, protože život je krásný, ale krátký, ano. A právě proto dnešní narozeniny si užij. A přeju ti upřímným srdcem. A k tomu videu ještě pošlu krásnou kytici, aby si měla ze mě radost. A aby jsme byli ještě hodně dlouho spolu jako přátelé. Aby jsme mohli napsat. Takže ti přeju k narozeninám vše to nejlepší, ale hlavně to zdraví, protože zdraví, to se koupit nedá. Ano, tak ti posílám krásný pozdrav od Českého Krumlova do toho Českou Skalici, nebo Česká Skalice. Velikánský pozdrav posílám ti od Českého Krumlova z Věční, Margita Stehlíková. Ahoj, měj se hezky a užij si to dnešní narozenin. Pa, pa.